Čau, lidi, tady jako Destro a vítám vás u nového videa a dnešní video bude ze Smashing 4, už jsem to natáčel poprvé minule a tohle teda bude druhý video a dneska to bude dost hustý, protože budeme otevírat královský orb, před ním i plno vzácných, který jsem otevřel dřív, to jsem vám taky natočil, abychom se na to mohli podívat, to vám tady teďka určitě bude vyskakovat někde bokem. Otevřeli jsme toho fakt hodně, hodně goldů, hodně hrdinů a i dokonce toho dědulu, toho kouzelníka, i paladin tam dokonce padnul a ještě ten ork, takže hustý. Dneska budeme vylepšovat, já jsem nevylepšil snad nikoho od té doby, kdy jsme naposledy hráli a chtěl jsem to právě schovat s váma. Koukejte na to, mám 4000 goldů. Všechno jsem to vydělal s otevíráním těch beden, s otevíráním tady toho krystalu a achievementů jsem měl asi nějakých 20. A já jsem neotvíral, šetřil jsem si to a pak jsem to otevřel všechno naraz. Bylo z toho strašně moc goldů i strašně moc těch emeraldů, nebo co to je vpravo nahoře. A dneska teda toho vylepšíme hodně. Tady už jste mohli vidět ty vzácný orby, co teda padly, co jsem natáčel, protože mi to přišlo jako fakt hustý, kolik jsme to otevřeli. A teď tady mám na otevření už královský orb. Už je tady skoro týden, protože jsem čekal na to, až to s váma otevřu, aby jsme ho mohli prostě udělat společně a nebyl předtím často natáčet v Praze. Tak teď jsem konečně doma, můžeme to otevřít a ještě než ho teda otevřeme, tak tady máme napřed bedničku a pak ten krystal. Dneska budeme dost vylepšovat. A můžete sami vidět, kolik mám vylepšení u těch hrdinů. Je tam toho strašně moc už. Fakt opravdu strašně moc. A já jsem schválně ten rank hrál s těma úplně slabýma, který tam mám. Ještě si je ukážeme před tím královským orbem. Dobrý, 5 ke goblinovi, hustě. Tady už 80 na barbarce, na tomhle stromákovi mám nejvíc a toho dneska chci dát s váma. Asi na nejvíc, co to budeme moci zvládnout. Koukejte na to, co to udělalo? Jo, plus 8. Z toho boje to tam rovnou přidalo. Dívejte, kolik tam mám těch vylepšení. Dokonce ještě na rytířovi 105. Je toho fakt strašně moc. Když se podíváte na ty hrdiny, tak tady prostě mám 4., 3., 1. a 2. level. Já jsem s tímhle byl na ranku 500 až 600. Já jsem dotáhl nejvyšší rank. To tady někde ukazují, 605, jako 605 těch trofejí, což bylo mazec. Já jsem tam prostě hrál proti 5., 6. levelům, který měli jako všechny ty hrdiny takhle, což byl jako úlet a jsem rád, že jsem to tam takhle zvládal. Potom jsem spadl třeba 10krát, jsem prohrál, spadl jsem někde třeba na 400 něco, ale jsem rád, že jsem to s tím zvládl zpátky na 500 a dneska to teda opravdu změníme. Jdeme na ten královský orb, 400 zlata, tak to je super, to je fakt hodně. 31 k barbarce, tak to jo, 31 k rytířovi. Měli by tam mít i nějaký lepší nice zabiják, dostal plus 8. A paladin, yes, to jsem chtěl, paladina chci určitě vylepšit, protože ten je na 3. levelu fakt skvělej a to healování úplně brutální, hustě. A dívejte, co tady mám ještě, co mi padlo. Tohle otevřeme v dalším dílu, jestli budete chtít. Minulý díl se vám fakt opravdu líbil a jsem za to mega rád. Hodně jste tam teda psali, že byste chtěli, abych hrál Clash Royale a to mi teda moc nejde, ani jsem to nějak nepochopil, potřeboval bych to spíš potom od někoho ještě vysvětlit. Takže jsem to nakonec. Tohle mě fakt baví víc a jsem rád, že to bavilo i vás. Takže v dalším díle můžeme otevřít tenhle epický orb a to bude fakt hustý. Tak jo, teďka jdeme na to vylepšování těch karet, ještě než se pustíme přímo do hry. Wow, tak teď teda nevím, paladina tam chci určitě, ještě se koukneme na semka, co máme dneska na koupení, super, takže když tak bychom měli klučišnici a toho orka si vylepšovat nechci, tak první, který ho uděláme, co nejvíc nám to půjde, tak určitě vylepšuje paladina, bude na 3. levelu, tak to bude dost dobrý. Dosaženo úrovni, teda úspěchu, oni rostou, nice, tak 150, teďka už to bude stát trošku víc, ale 3. úroveň nám na paladina už stačí. Zvláštní schopnost je odemčena a jak víte, on má zvláštní schopnost healování 18 životů, takže úplně skvělý. A teďka. No, teďka jak to udělat? Já jsem chtěl toho stromáka určitě vylepšit, co nejvíc to půjde, no, ale teďka nevím. Chci dát lučišnici, vylepšíme lučišnici, to mám strašně rád, strašně moc damage. A teďka nakoupíme ty 4 úrovně v shopu, tady, aby jsme mohli vylepšit rovnou na 6. level. On se teda zvyšuje po 2, ale to je ještě v pohodě úplně s těma goldama, takže skvělý. Tak teď se k ní vrátíme, dáme jí ou za 500, jo. No tak nevadí, už jsem na to klikl. To bych si možná rozmyslel, kdybych věděl, že to je tolik. A teďka koho tam dáme jako dalšího? Kouzelník by mohl jít na maximálně druhou, pak Assassin. Assassina asi vylepším na 3. level potom, ten bude hodně silný. Ale teďka už i toho stromáka dám. Stromáka teďka vylepším asi na 5. úroveň zatím. Uvidíme, jestli to budu vylepšovat víc. Ale tady tahle 4 se mi fakt líbí. Možná potom ještě budu měnit tu barbarku za někoho, nebo toho stromáka za dalšího damagera. Většinou bych to chtěl 2 damagery, 2 tanky, anebo třeba nějaký YOLO balíčky, kde bych prostě jel jenom damagery. Tak, chceme 6. úroveň. Ano, asi. Jo, těch goldů máme strašně moc, jdeme vylepšovat.
Že teďka si myslím, že to bude pro mě velký skok, protože jsem je zvládali s těma slabšíma. A bude to teďka Barbarka. Bude to teďka Barbarka. Dám Barbarku. Dám Barbarku. Pojedeme s Barbarkou na další úroveň. Potom to můžeme v dalších dílech zase změnit. Můžeme to zase udělat jinak. Tuhle Barbarku asi teďka nechám na pětce a pak necháme ty goldy na toho asasína a na toho kouzelníka, protože tam bych to chtěl taky vylepšovat hodně. Tak jo, dost kecání, jdeme už teda pořádně hrát rank, uvidíme, jak to půjde, jak se nám to posune. Dneska asi zvládneme dvě max tři hry, uvidíme, jak rychle to půjde, ale do dalšího videa bych se v tom ranku chtěl posunout fakt hodně, protože tohle je velká změna. Tak uvidíme. No, snad to nezakřiknu a snad to teďka vůbec zvládnu a podaří se a snad teda jako pojedem nahoru. Tak uvidíme. Mám Zelek 6 teďka hrajem. Tak to zatím neutočí, tak zatím čeká. Ale pokud tuhle hru hrajete, nebo začnete třeba teďka až hrát a prostě budete na tom ranku, jak jsem zrovna teďka, tak já si myslím, že po vydání videa byste mě na takovým 600-700 ranku mohli začít potkávat, kdybyste chtěli. Tak on teďka teda nejel, což je divný, tak doufám, že nebude AFK. A dokonce jsem rád, že jsem začal až teďka natáčet jako ten druhý díl, protože vyšel update. Zatím jsem teda viděl dost vizuálních věcí změněných, uvidíme. A navíc i tady dřív bylo to, že se vám v prostě dole ukazovali ti hrdinové, ale dokonce jsme zabili berserka, nice. Hrdinové, že se vám přesouvali doleva a vždycky jste věděli, které jede a teďka to tak vyskakuje, že další kolo pojedu z lučišnicí, tak na to se těším, protože ten logič pořád nejde. Ten teda vynechal to první kolo, tak jenom chyba, že jo, co se dá dělat. Ale jako, když ztratí jenom to první, ne víc, tak to si myslím, že je v pohodě. Někdy třeba i čekám v těch hrách, když jim to spadne nebo něco, protože mi to přijde normálnější počkat, než abych mu tam 4 kola drtil hrdiny. Tak, super, nice. Tohle, ta změna, to je fakt brutální. Jako je to úplně něco jiného. S paladinem navíc dokonce můžu prostě letět do těch svejch a oživit je, což bude úplně skvělý. A tady teďka spíš půjdu do stromáka, jako odrazím do Barbarky, ať tam mu ještě dá pořádný damage. Tohle už bude v pohodě, tohle určitě vyhráme, tohle je v klidu. Já mezi tím, co bude dělat tak se vysmrkám, omlouvám se. Teďka jsem nemocnej, už asi 4 dny. Tak jo, jedeme s Barbarkou a zkusím ho hodit do toho našeho paladina, anebo Barbarkou domlátím. A to nebude, stačilo to. Barbarka měla 24 damage a stačilo to úplně krásně. Tady je ta nová vizuální změna, což se mi taky dost líbí. 3 nám přežili. Třeba zvládneme teďka nějaký epický výhry, protože když přežijete se všema 4, tak dostanete epickou výhru, což je dost hustý. A tady se nám to možná nepovede. Tady má takový 3 tanky, dá se říct, ale jedeme první lučišnicí. Já teď nevím, ale jak to zahrát. Spíš takhle nebo zprava. Asi takhle spíš. Jo, super. Oh, tak to je strašně moc damage na první ránu. To je dost dobrý. A navíc je kouzelníkem a pokud teďka neotočí do té naší lučišnice, tak by to mělo být dost dobrý. Wow. Já vím, že je hodně silný tady tenhle, no. On jako má fakt pořádnou damage. Já ho napálím asi takhle, ať jde do té mojí lučišnice. Jo, ať tam ještě rozdá damage. Já si začátku používám takovou tu taktiku, že jedu spíš do těch jeho damage herů. Teďka ale bylo pro mě výhodnější jet do těch tanků, protože ta moje lučišnice ho tam podemidžovala víckrát a toho jeho dědulu kouzelníka, jak se přesně jmenuje? Jenom kouzelník, jeho kouzelník. Tak bych vlastně potul jenom jedno. Au! Stromákem. Toho přirazím tady takhle, ať mám dobře stromákem, nice, je po něm. Teďka jede orkem, takže orkem nejspíš zautočí po mojí lučišnici, protože orkem by se mezi stromáka a ten prostředek neměl vlíst, tak uvidíme. Oh, ok, tak on zvolil taktiku vyhýlování orka. A dokonce si ho hýlnul 2x, což je to hustý. Zkusme to takhle Barbarkou, to nebylo moc dobrý. Ale stále teďka nemá možnost s paladinem zautočit do těch mojich zraněných, takže teoreticky by to mohlo být zatím fajn. Tady maximálně tak jedno, až se 2x mi hitne tu, jo. OK, 3x, dobře, beru zpátky, tak tohle teda ne. Tady se hýlneme o svého paladina a zautočíme po něm. Jo, super, 2x se dokonce hýlneme, tak to je nice. Teďka nám nejspíš ale stromákem zabije toho našeho paladina. Možná by to mohl vydržet, on vydrží jeden hit, ale ono asi dost odrazí. Dobrý, přešli jsme to, tak ještě žijeme. Bohužel paladina si nevyléčíme. No, zkusím to takhle. Aj, jo, dobrý, pojď, nice.
Chtěl jsem teda úplně z jiného bloku, nakonec tam k němu doletěl, takže dobrý. Ale tohle už pálně nepřižije, takže epická výhra určitě nebude. Potom jdeme se stromákem. Se stromákem, kterým nepojedeme, OK. Jo, nakonec ale to celkem jako dotáhl zpátky. Sakryš. Tady toho orka rozbil ten prostředek. Super, to tam dává dost dobrou damage. Tam je můžete spálit tady v téhle třetí aréně. Třetí aréna to je. Je ta první základní, pak s tím drahokamem prostřed. Ow. Aj. Dobrý, dobrý. Přežili jsme to. Tak, double damage na orka. Super. A teďka ještě nám zbývá ten stromák, no. Ten jako má kolik životů ještě? Koukneme na něj. 74 životů ještě. Naše barbarka má 60 už jenom. No, uvidíme, co vymyslí teďka. Tak, teď nevymyslel nic. Spíš jako kdyby chtěl jít od barbarky pryč, ale já to udělám takhle. A když to zahraju takhle, tak bych měl jít přímo do něj. Yes. Škoda, že neodletěl až do té lučišnice. Tu lučišnici naši asi teďka rozdrtí. Oh, tak tohle není dobrý. Ale naštěstí tu barbarku nám kopnul blíž k němu. Takže teďka se můžeme pokusit o double hit. Yes, double hit a ještě o spálení uprostřed. Nice, je to tam, super. Super. Tak toho mám mega rád teďka. Tak, dáme teda ještě jednu, dáme poslední, uvidíme jak dopadne. Přece jenom ty tři hry na video jsou v pohodě, ale aby to zase nebylo nějak extra dlouhý, přece jenom jsme tady hodně dlouho vylepšovali na začátku. Tak, má čtyři tanky, toto prostě když vidím čtyři tankové. Tohle bude dost těžký. Aj, a hnedka má plnýho stromáka zpátky, jo, dobře. Ale jako toho rytíře má jenom na trojce, teď jsme to tam pode... Ow, pěkný, teď jsme to podemižovali dost pěkně. Teď to bylo dost dobrý, ale on nám to vrátí. Jajajaj, au, Tam jsme dostali totální nůžky prostě od té barbarky a toho jejich rytíře. A teďka bychom to mohli nějak dotáhnout. Yes, tak to bylo dobrý. Nice, tohle bylo skvělý, tohle podemižovala dost pěkně. Naše lučišnice, strmá teďka chcípne. A pojedeme barbarkou. Barbarkou. Teď zahrajeme. Teď jsem to dával fakt na náhodu. Wow, skoro jsem ho spálil celýho. Teď jsem to dával dost na náhodu, protože na žádnou stranu mi to tam nevycházelo nějak dobře. Nebo aspoň to nepřišlo. Cože? Prosím. Tak tohle bylo dost blbý, no. Abych mu nejradši zabil toho paladina. Nice. Takhle se zbavíme healovacího paladina a on nám teďka nejspíš dá double hit. Barbarka strašně odráží, oni tam píšou, že každý ten hrdina... Ne, už ne. Dobrý, tohle je hodně dobrý pro nás. Double hit a ještě ospal, nice, super. Každý ten hrdina má jinou rychlost, jiný odrážení, prostě liší se to tím, jak to hrajete, tak to poznáte. Wow, takže jak vidíte, to vylepšení pomohlo, teďka to teda bylo už dost těsný, ale tři výhry, zlepšujeme se, já už budu pokračovat v ranku dál, už mám 606, už jsme překonali ten rekord, jo, překonali jsme o jeden ten rekord, takže budu už pokračovat dál, jestli mě tam potkáte, tak určitě třeba zaspamujte ten in-game chat, co tam je, třeba tam pište wow, nebo něco takového. Když tam napíšete třikrát wow po sobě na začátku, tak budu vědět, že jste viděli tohle video, že se koukáte a tak dále. Tak jo, pro dnešní video to asi bude všechno. Já doufám, že se vám líbilo, jestli ano, tak tam určitě dejte like a uvidíme se snad u dalšího dílu, pokud se vám to bude líbit, u toho epického orbu, na který se brutálně těším. Tak jo, pokud jste na kanál nový ještě, tak klidně tam hoďte odběr, abyste viděli další videa ze Smashing 4, nebo z Pokémon Go, nebo z PUBG, nebo prostě z dalších, které budou. A to asi pro dnešní video teda už bude úplně vše. Tak jo, mějte se hezky, uvidíme se příště a čau! You will